Přátelé, a vás vítám u dalšího videa ze Stronghold Crusaderu. Dneska už speciálu opět a dneska se pokusíme vyřídit alespoň jednoho z těch tří. A taky bych trošku hodil support Rageovi nebo Richardovi, protože ten tady má jako na každý věži 2 lučišníky a nějaký balista, to asi není úplně nejlepší defense. Takže budeme muset ho trošku supportnout. Taky bych udělal mezi těma věžema dobrou morálku a to pak zakryl vodním příkopem, protože dobrá morálka způsobuje, že vaši poddaní pracují pomalejš, ale zase vaši vojáci budou dodávat větší damage. A když to zakryjete, nebo prostě to za něco schováte, tak se tam ti poddaní moc tak jednoduše nedostanou a tím pádem můžete mít dobrou morálku na vojácích, ale vaši poddaní budou rychleji pracovat. Nebo ne rychleji, prostě stejně, takže vlastně jako kdyby se nic nezměnilo a budeme pokračovat. Game running. Takže já bych si to zpomalil, protože nechci, aby mi tady za pár vteřin zaútočili. Jo, takže na téhletý věži nemáme balista a na těchto věžích nemáme balista. Takže to bych spravil a udělal bych balista na všechny. Tak ještě budeme muset nějakým způsobem šoupnout sem. Halo. No tak je sundám na chvíli. A hned je šupnu zase zpátky. Tak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. A message from the sheriff. Another glorious triumph for my honorable lads. What do you think? Manning siege equipment. Instructions? We await orders. Leaving now. Yes? Takže zase budeme muset dělat lučišníky. Jo, my nemáme kuše. Jo, já už vím, proč nemáme, nebo kuše máme, ale nemáme kožený brnění a já vím, proč my nemáme farmy. Takže to se rychle změní. A taky bych přemístil už tyto dřevorubce na místo, kde je rýža, protože no a teda já bych už začal s tou morálkou, protože bych chtěl, aby moji vojáci byli silní. A no to uděláme takhle. Tohle, pak takovou malou, pak zase tohle a pak bych udělal takovou velkou. My forces have struck another blow against you. This is but the beginning of the end for you, my friend. Tak. A teďka zase sem takhle. Takhle. Nevím, potřebujeme zlato. No, tak bych to... Jo, já jsem to doteď neopravil, takže to opravím teď. Joj.
Počkej, od kdy ten jeho mangonem dostřelí až odtud sem? Od kdy? Abych se fakt chtěl zbavit toho Saladina, A protože... message from Saladin. Your barbaric ways, your cruel plans. You are too transparent, my friend. Je transparentní, aha. No tak... Až zaútočím se svojí obrovskou armádou, tak uvidíme, kdo je transparentní. Samozřejmě ta obrovská armáda ještě neexistuje, ale není daleko od výroby. No haha, to jsme se zasmáli. Rejžo, jsi si vědomý toho, že střílíš na moje poddané a tím pádem je... Jump to it. No, Reloading. snad si toho vědomý seš. Teda Saladin má skoro maximální morálku. Dobrou. A právě proto my taky potřebujeme tu dobrou morálku. A taky bych už začal těžit železo. Počkej. What? Kliknul jsem to někde, nebo neudělal jsem někde něco špatně? Já jsem ode mě udělal větší zahradu, než jsem měl, takže tuhle to malou, tuhle, jo, tak já jsem někde asi udělal nějakou chybu, takže mně se to sem nevejde. No, tak já už vím, kde jsem udělal tu chybu, ale to je asi jedno. Takže uděláme takhle. Počkej. Znovu máme dost. A já toho nebudu zneužívat tím, že bych třeba zvýšil daně, i když to by bylo dobrý, abych měl nějaký peníze. Ještě sem takhle. Ještě tady mi chybí jedna dobrá. Co tady vůbec děláš? Díváš se na děti, jak se hrajou, nebo jako co? No tak mezi tím asi vezmu pár mých lučišníků, aby mi to šli vykopat. Třeba tady. Jak dlouho tady ještě budeš sedět? No tak ještě mezi tím bych možná mohl udělat nějakou tu těžbu toho železa. Alespoň takhle. Tak. Už tady to máme. Ještě tady to uděláme. Nejsi tady nějak glitchnutej? Protože ty ani nemluvíš o ničem doslova. Si konečně stoupni a odejdi.
The smell of victory is in the air, my friend. Tak to bych ještě jako neříkal úplně, protože máš tady jako pár katapultů a katapulty oproti dvou mangonelům asi stačit nebude. Ale vidím, že Saladina trošku jako bere dolů, protože tady pár věží už mu vzal. A teda ty kuše bych prodal, protože fakt... Já nevím, jestli to má někdo jiný, nebo jestli to mám jenom já. Ale já, když vidím, že prostě... už odešel. Že prostě tam je... A message from the rat. Tak. I shall take great delight in dispatching you myself. Ne, teď se tam nedívejte, neběžte se tam dívat teďka, jo? Jestli vás můžu o to poprosit. Vlastně, jestli jste to už nepoznali, tak jsem v podstatě skopíroval Saladinův hrad, protože se mi líbil a chtěl jsem prostě něco podobného. Ale prostě taky jsem chtěla, aby to vypadalo jinak, tak jsem udělal něco mezi. We await orders. A peasant is on his way. A asi bych dělal magemany a swordsmany. Protože ti můžou být jako poměrně dobří. To je škoda, že všechny ty věci, odkud přichází to jídlo, je zezadu mého hradu. A když já si tam dám jako další produkce toho jídla, tak vlastně jako mi to ten Saladin tím mangonelem zničí a to mě strašně štve. Takže já bych ukradl tady místo šerifovi, aby jsme mohli to... Šerif je docela jednoduchý. Já na něj mám docela dobrou taktiku. Nevím, jestli teďka momentálně bude fungovat, ale zkusím ji. Recruits needed, sire. Your Grace. Tak, ale ještě předtím rozprodám nějaký ten kámen. You need something built. A teďka musíme udělat fireballisty. Fireballistové jsou docela dobří a taky, protože jsou fire, jestli jste se už učili angličtinu, tak pravděpodobně víte, že fire je oheň a takže by dokázal zapálit celý jeho hrad a on má všechno blízko. Je sice oproti tomu ohni obráněný, ale tomu moc nepomůže. Tak. Ale to jídlo jsme ztratili teda jako rychle. Se mi nelíbí. Že já to jídlo budu muset překoupit, jako blbec. No nic. Kde mám market? Tady. Takže. Not enough gold. Not enough wood.
Tak, teďka přikoupit to jídlo. You are the second greatest lord. Ballista ready. Tak, teďka máme ty balisty hotový. No já teda každopádně nevím, jak jako získám ty palcáty nebo ty meče. Že ty bych jako teďka potřeboval, ale nemám je. No tak já se budu já se musím ty firebalisty schovat, protože teďka tady útočí krysák a on by mohl ty moje firebalisty sundat. A to já právě že nechci. We'll try our best. Tak. Kušejníka jsme sundali. Ready. On má tady jenom jeden vstup, takže It's a rout. to bychom mohli nějakým způsobem zneužít. Ready. A message from the rat. Oh, yes! I bet now you're worried. My Imperial troops will soon be upon you. Já bych si udělal kostel, protože ten by nám mohl pomoct, aby jsme získali nějakou tu popularitu, takže bychom mohli dělat daně. Ballista ready. Tak. Winding her up. Ballista ready. A už mu to tam hoří. Teďka jenom musíme... No, to je super. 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 Už mu hoří celý hrad. Ballista ready. A už mu to zapálilo. Už mu to zapálilo i dehet. To je super. Ballista ready. Takže když budete útočit na šerifa, tak si pamatujte, že vám bude stačit pár firebalistů. Winding her up. A vlastně tohle funguje skoro oproti dalším. Our best. A message from the rat. The world has gone crazy. I should have destroyed you. A vlastně ten... on dělá špatnou morálku, takže jeho vojáci dodávají jako hodně špatný damage. Já bych mohl zkusit udělat pár asasínů. Hele, nevím, ale můžeme to zkusit alespoň. Ballista ready. Tak, An impossible winding her up. a teda ještě mu to podpálíme jednou, protože ještě třeba se stihnu zadehetovat někde. No tak, pojď, jo, dobrý. Ballista ready. Ještě nějaký dodám, když tak. A ještě vezmu
tuhletu věž i s těma مستحيل. střelcema na koni, aby jsme dostali. Tak, teďka přiblížím. Tak. روحي متعطشة. Is that wise? Teďka mu musíme skoncovat jeho poslední A message from the sheriff. Oh, running out of cash again. Fetch me the tax collector. tak. Teďka můžeme střílet na něj. A pak tam pošleme naše asasíny, aby jsme dokončili práci. Tak. Tady má ještě Macemany. Tak o ty se budeme taky muset postarat. Předtím, než tam pošleme ty asasíny. Tak, šerif je teďka na tom rozpočetně docela blbě, takže já už tam vyšlu ty asasíny, aby ho dokončili. A zase nebo prostě. No, pojď. Jo, máme ho. A message from the Lionheart. Good work, my lord. We are royally impressed at your accomplishment. A já bych rovnou mohl vzít idolu Krysáka, co je na to. A pak už by nám zbýval jenom Saladin. A s těma penězma, které jsme dostali, uděláme další asasíny, aby jsme si byli jistí, že Krysáka doděláme jednoduše a bez problémů. Nebo alespoň doufám. Tak. A message from the rat. No need to panic, Matty. No need to panic. Stay calm! Stay calm! بسهولة. Yes? Moving! The armory is full, my lord. That's quite a run. Ballista, ready. You first. Ballista, ready. A do nich. Krysák bude jako jednoduchý, o tom se nebojím. Ale ještě se na chvíli budu držet zpátky. Nechci, že jsme ztratili to všecko jídlo zase tak rychle. Takže potřebujeme nějakým způsobem zničit Saladinovi tyhle ty věže, aby si tam pak nemohl dát ty mangonely a tím pádem by jako byl oslabený. Ještě je přiblížím trošku.
لن تسمع شيئا. It's a rout. Tak. روحي متعطشة. Milord? You are the third greatest lord. Arrows ready. Jak to, že se dokázal udělat tolik kupíníků? Fakt nechápu. على كل انتقام. الأفعال تتحرك. Ne. لن تسمع شيئا. سيموتون. Tak, jdeme mu zničit sípku. Jdeme. Pojď. Allies. Jsem mistkliknul, ale promiň, ne. Nemám. Tak. مهمة سهلة. A jdeme mu ještě pro srandu zničit zbrojírnu, protože aby se nemohl dělat více vojáků. A taky už si jdeme udělat více asasínů s těma penězmi, co máme. نحن على استعداد. Tak, سيموتون. صلي لهم. مهمة سهلة. tak a ještě mu zničíme tohle. نحن مستعدون للتحديد. Bravo. نحن على استعداد. الأفعال تتحرك. الشفرة حادة. إن شئت. روحي متعطشة الموت. على كل انتقام. نحن مستعدون للتحديد. The armory is full, my lord. No, tak trošku jsme ho oslabili, ale Instructions. ne dost. Notch arrows. Počkej. Jak se udělal toho lučišníka, když... هدفنا Sice jsem někdy říkal, že Saladin půjde jako první, ale Saladin asi půjde jako poslední, no. A message from the rat. Tak, konečně. Please, don't hurt me, please. Už jsme dobili dva ty barbary. A message from the Lionheart. Good work, my lord. We are royally impressed at your accomplishment. Tak. We await orders. Počkej, Recruits needed, sire. Yes, to jsme asi získali od šerifa. Recruits Ty. needed, sire. Recruits palcaty. needed. Our granary stocks are growing, Okay. sire. Bych si to teďka zrychlil. Weapons needed. We await orders. Weapons needed, sire. A hlavně bych udělal tyhle ty Siege Engineers, neboli sapery. What needs doing? Tak a teďka bych udělal, nebo ještě ne, teďka potřebujeme, Leaving now. Moving off. Our tools are ready.
Constructing siege equipment. A message from the Lionheart. These are desperate times, my lord. You will need all your courage in the days that lie ahead. This device requires skilled engineers, my lord. This device requires skilled engineers, Yes. my lord. We are on our way. Set us a task. Manning siege equipment. This device requires skilled engineers, my lord. Jsme mohli dát, jo, jednoduchý. How can we help? This device requires skilled engineers, my lord. Trebuchet ready, sir. Jo, Calculating. rozstřelíme. Trebuchet ready, sir. Tak, A message from Saladin. Ah! You are indeed a thorn in my side. tak, rozbili jsme mu tu věž jednu. Archers, Ale já ji chci rozbít trošku jinak. Trebuchet ready, sir. Ale každopádně už jsme toho v dnešním díle udělali docela dost. Takže, takže já bych tohleto video už ukončil. Já jsem moc rád, že jste se dívali. Já vás uvidím zase pozítří u Stronghold 2. A děkuji moc, že jste se dívali opět. A prozatím čau.